matka nemůže být šťastná. Není ti hanba vlastní matce dělat ostudu. Když štěstí obchází její děti. Všecko jsem slyšela, co se stalo a i co se nestalo. A tak udělá všechno proto. Vezmi si ten kufr a jdi dom. Žena má být u muže, nic nechci slyšet. Aby se osud na chvíli usmál, alespoň na jedno z nich. Kateřina a její děti. V kině CS.